Určitě jo. Dobře. Problém jménem Hat je stále vyřešen. Možná mě taky vedro. Ale možná ho zkus pustit. Kdyby šel k tobě, jak ho zase chytně, když půjde zpátky, tak pohoda. Já myslím, že on je takový... Jo! V klidu, v klidu, neboj se. Nestrkej tam ruce. Neboj se. No, my to známe, tyjo. Do nemocnice pojedem. My tě neoblížíme. Jenom tě dáme ven do přírody. Jsi tady stejně v bytě, úplně k ničemu. Ale možná takhle půjde. To jsou moje blíby za tom ocas. No, teď kousek, hele. No. Do petky. Jenom do petky, neboj se, neboj se. Dobrý. Máš ho? Já nevím. Ne, ne, byl tam. Ty jde na druhou stranu zase. Nohy pryč. Dobrý. Ne, on jde pod hajzl. Ne, tak to jsme v prdeli. Dobrý, už je venku. Šlo ze ven. Někam leze, ale... Tady má hlavu, vidíš? Pane bože, to je tak komplikované. Chytit hada? Svět neviděl. Já pak nevím, co s ním. Nevím, tak šli jsme na to skoro dobře. Hele, on jde pryč. A kam jde pryč? No to nevím, ale tady nechci, aby šel pryč. No, tam prostě ne, kámo. No to zapomeň. To je! Ty se objeví za to znovu. Ty vole, no. Jo. A tak teď ručník nebo něco. No počkej teď. Ježíš, ten je rychlej. Hele. Jo, je to. To je fakt první. No to hádám. No a teď já nevím, jak to budeme šoupat jako. Tak hada mám přimášky u koštětem. Tak dobrý, a co teď? Počkej, vymyslet něco, co teď... Ale nic, tady klacek. Počkej. Klacek. A nejbližší východ. Nejbližší východ je tady balkon. Tam se projedeme. Ty vole. Co se snažíš?